tak řekněme, co tam máme za boilies, jo? Pevně si to tady tak teďka řekne. Máme tam... Páru z navijáků. www.pára.cz. Tak. Tam máme boilísko, k tomu jsme přidali od Mikebajců plovoucí švesku. Dáme počkej, si to... aha, teď už jsem to pochopil. Dáme to olůvko půjde dolů na dně a tady to bude plavat nad tím. Tak. Tyjo, aha, proto je to tak, jo, ona ta ryba to veme a sekne se možná i sama. Tak. A tady jdeme, tady, no to je, na to se těším nejvíc, ne? Sleduj to. Tyjo, asi připadám normálně jak na Marsu, když jsem byl dneska. A těším se na to. A teď jsme teda o tom mluvili, teď mi to tady fouká vítr. Já musím tak jen, jestli to fouká vítr, jo, tak se to tady koukej, jo, protože bohužel musíme tačet takhle, protože tady jsou nějaký lidi. Tak. Teď si tam dělá. Tyjo, ale jsem vůbec to úplně vykolejený. Já to hoši. Dávám do komory, nedávám to dozadu na háčky. Že to vypadne pak to jako vybez, takže jo. S tím žrádlem, pěkně. Tak. A to nám teda teď, já jsem na to koukal, na ten ovladač pemím. A říkal mi, že to, ono to ukazuje i ryby, ne? Který jsou. Takže si to zavezeš, no to je super. Jsem zvědavý. Chodíš si do toho žrádlíku pěkně. Já krmím kruhovýma granulkama. Můžeme ukázat? Můžeme. Máme tady menší kdlík. Ale to je úplně jiný vesmír, já jsem chytal ještě na hřebík. To je úplně jiný vesmír, já jsem chytal na korek hřebík a matka. To úplně mi asi taky zná sice, ale... A říkal mu to nebudu, už jsem mu to teďka řekl. To sleduj to, ne, to jsem zvědavej, ne, jak to půjde po té vodě. Asi tam hodíš. A teď dáš do obou komor, jo, dáš do jenom. Obou. A budeš zavážet jenom jeden prut zatím, jo? Jeden prut. Já to vozím po jednom. Jo. A... Za ty vrtule, ne? Dáme. To jsem to tomu zvědavej. A když to třeba někam ujede, tak budeš dělat co? Neujede. No to neujede. Teď si tam dáme krmný boilies. Od www.parasnavijaku.cz od klubčíku, který funguje. 10 kuliček, nic víc. A počkej, a ty tam dáš, ty, a tam to budou jíst? Tam tu, co bude na prutu, nebo smědě jenom tohle? Oni tam, ty ryby najedou tady tím, víš? Aha. Pěkně. Ty jo, ještě, stará škola už ty. Ještě dáme chemii. Chemii ještě jo. Dáme. Tvoje, sleduj to, co tady možný. Jsem to blázen. To je na to čeho. Nemáme. Nikdo si měl? Nikdo jo. Ty to máš, tak nemáš si brát 450 tisíc milionů věcí, že jo, taky no. Ale tady má, a pivo máš kde, to víš? Tady. To víš. Tady jsi to měl někde, ne, počkej. Tady někde jsi to měl, ne? Já jsem někde měl tu lahvičku. Kterou? Takovou, tady. Tady je. Jo, aha. Namočíme to pěkně. To si může pít, ne? Pikantní švestka. Ale vypil bys to. No, já vím, to voní určitě, ne? Ukaž. Slívka. Tyjo, to voní pěkně. A on to voní fakt pěkně. Švestky normálně. Tyjo. Tak, jenom to trošku zamočíme. A pak chytneme metrovýho kapra. Ježby. Jsou tady. Jo, to namočíš do... Jo, jenom tu, jo? Aha. Jenom takhle tu kulu. Tyjo, to jsem zhrál, to bude. Teď mi ukazoval ovládač, jo? Je tam. Teď budu dělat chytrýho, vůbec jsem to nepochopil. Samozřejmě to dáš do vody, jedeš. A teď ti to jako má to asi GPSku, že víš, kde to je. Pak ti to ukazuje, to má nějaký senzor na ryby, že vidíš i ryby. Co to všechno má? Hloubku? Hloubku to ukazuje. Teplotu vody. Cože? Teplota vody. Aha. Zálenost vody. Na zavážku a má to 8 pamětí na zavezení. Jo, chvilku počkáme, až tam je přejedu těma. Ne, já si musím... Jo, ty ještě besek máš. ...jedničku GPSem. Takže tam nespadnu. Cože musíš to? Jedničku GPSem, nebo co? Jo. Tak, teď si uložím polohu jednu. Aby se mi loďka vrátila sem. Jo, chvilku vydrž tam až odplavou, tak já hnedka tam půjdu k tobě. Dobrý. Tak, GPSko máme tady. Dáme takhle proutek. Přeba, to jsme blázen, no, sleduj to. Dáš proutek, jo? A teď už to vlastně, už to valí. No, teď už
Si zavezeš. A umíš nahazovat vůbec? Já umím. Jo, dobrý, jsem to tam. A už jedeš. Jak to jde rychle? Hele, jede to za minutu nějakých 60 metrů. Jo, byl jsem si o tom, že to je lepší, než když tady pádluješ a plšíš si ryby. Hele, se mi tady ukážu ovladač. 2 metry hluboká. Čekaj, jestli to bude vidět. 2 metry hluboká. Takže tady, to mi ustrčím to. Hele, tady jsou zrovna velká, tam je zrovna velká ryba, vidíš? Jo, hra, jo. Tam jsou zrovna ryby. No tak teda. Pěkný. A další? Jo. To takhle, až takhle, jo? Jo. Tam je dno, tam jo, dno a ryby. No to snad. Tady ten si zavezeme malinko vpravo. Ten budeme vozit tam na ten strom. Tak to sleduju. Ten tady jiný vesmír tohle. Podívej těch rybelky, co je. 4,1 metru hloubku, já to rozsvítím, počkej. Jestli to je vidět. Ono si to nějak pobere mobil vůbec. Ne, ono tam je odraz toho. Je tam odraz, je tam odraz. Z toho křoví. Ty vole. Ukazuje to fakt i ryby normálně, normálně rybičku, jak když jsem hrál toho. Ne, ale když hrál toho vlka, tak to je podobný. Podobný. No. Ty jo. Jsme 40 metrů daleko teď. A kolik teda budeš zavážet? Zavezu... Ty tam je žádná ryba není vidět. Podle hrany. Jo, takhle. Podle hrany. A teplota vody tam teda je? 22 stupňů má ty, teplota vody. Tak to je rachpot. No to snad. Vole, jsem chytal na kačáku naposledy. No nic, sleduj dál, doufujeme, že se to vrátí. Kdyby to odjelo někde, tak si to tam pak někde najdete, jo? Bude to tam asi někde v tom křoví. Ale Pemi říkal, že to nemůže odjet. A ty tam třeba nevidím žádný ryby, ne? Jo? Tam taky? Co to je tam? Nejsou. Jo. A tady byly ale velký ryby v začátku. Tady pod hranou byly, jo. A budeme chytat dál. Jo, ty jo. Tak teď jste viděli výjezd. Mají světla, podívej, hele. Vidíš, koukej, hele. Nevidím. Takhle to má i krásný. Jo, to uvidíme večer, vidíš, to všechno vám ukazuje večer. To vidíš. A jo, hele, to je fakt vidět. A to vidím i já, a to nic nevidím. Tam jsou velký ryby. Jo. Ale jo a jo, jedeme hele. Jedeme ještě dál. Ještě dál, jo. Jedeme na auto teď, na auto nežím. To se jede samo jako rovně, jo, teďka jenom. Teď to jede rovně, jo. A tam jsou velký, dvě nějaký velký ryby. Tyjo, to je bomba, že to vidí ty ryby, ne? To by nešlo teď tam skočit, a normálně vzít do podběráku, to by bylo skvělé. No, jako. Tyjo, tak to já se s tím půjdu možná třeba ještě zaplavat, no. Tyjo. To má fakt, mi to má vymakaný, no, to není možný. Já jsem z toho úplně udivený, já teď nevím vůbec, co mám říkat, ne? Mně přišla úplně řeč. Teď teda to je tam někde v Prdilovicích někde. Ještě na to vidím, jako jo, jestli to rozsvítí, tak to uvidíš v noci úplně v pohodě vlastně. A ono samo se to vrátí? Takže to je dron na vodu. Já nevím, jak se jmenuje. Zavážecí vodička. Zavážecí... Vidíš to, já jsem říkal Pemu, já dělám YouTube a neumím ani mluvit, jo? Protože to je úplně jedno, jestli nemůžeš mluvit, tak si dělej taky YouTube, protože to je úplně jedno. Můžeš mlet, co chceš. A teď... To zrychlilo ještě, nebo co? Já se jdu toho, ne. Jo, a furt to valí. Teď já bych ukázal display, nevím, jestli bude vidět, počkej, takhle. 7,7 metrů hloubka, 130 metrů. Teď to je malinko vidět, jo? A žádná ryba. Vy to vidíte to? Teď to je vidět asi. Tam je 8 metrů hloubka. Já se mluvím jak na stream, tyhle, jsem blbej úplně. 45 metrů, co? Jo, 145 metrů je to od nás teď, jo? Tak počkej, tam bude paní, jo. Jo, a jo. No, teď paní na to kouká, hele, teď to dostane pádlem, sleduj, hele. Nějaká starší paní tam kouká na tohle. A teď to se nepádne a potopí se to. A pak jsem říkal Pemu, že se to nevrátí. Už dobrý. Už se odjesila. Takže si mějte, takže takhle vypadá výjezd, jo. A teď, no. Výjezd 2. Sem to budeme vozit. Jo, to si uložíš přesně tam, kde teď to máš, jo. Tak, teď. Počkej, to jste vidět. Je to trošku vidět. Tam je ryba, teď jsem viděl rybu. Teď tam byla vidět i na tom, na kameře. Jsou tam. Jo, teď to sypeš, jo? Tak, teď dáš GPS 1 a ono ti to dojede sem nebo 5 metrů od tebe. Ono to není úplně jakoby přesný. A teď si to, ale tak to nesmí, a teď vidím, ale vidím vlasec, jako. Tak ono to nesmí namotat vlasec, ne? Mělo by být vysypáno. Čiče mizí asi, nebo ne? Jo, mizí, čiče jo, padá to. Jo, jde to dolů, ne? Ty vole, to je technologie dneska, ty vole, jsem úplně se připadám, jak to má nějak to. Doufám, že teda
se to podařilo vysypat. Že pak to je taková to, že to nemůžeš skontrolovat. Ale jo, zmizel vlasec, tak snad jo. To můžeš třeba zmáčknout ještě jednou, ať se to vysype znova, jako? Ukaž to ještě samý ten displej. Můžu, ale já doufám, že... To vysypali. No nejde, tak když tak bude, takže to bude mine, no, tak se to uděláme znova. Já doufám, že se mi to tam nezaseklo banten, nebo něco, vidíš? Jo, takhle cestou. Ty jo, ty jo. Teď se to tam hejbe. Jo, zavezeme ještě jednou, když tak. Uvidíme, a teď už se to vrací zpátky. Jo. Ty jo, tak to ještě počkáme. Už se bolí ruka, protože nemám samozřejmě, nemám to, že jo. Ale vysypaný to máme. Vysypaný to asi bude, ne? To už by to. No, takže takhle vypadá zavážení, pokud nám to nevyjde. To by to padalo rychlejc asi, ne? Chámo, nevím. Možná, jestli se mi to neotočilo okolo antény, víš? Tak to vidíš to, tak to nevadí, máme, polohu máme uloženou. Jo, takže to se opak zase vrátí. Takže jo? Teď už tam zavezeme jenom ten prut. Jo, takže sleduj za chvilku dál. Krmit nebudeme. Sleduj dál. Takže teď se to vrátí přesně tam, kde to vlastně bylo, takže to je jedno vlastně. Teď by se to... Tam go. Mělo by se to vrátit sem. Ty jo. Co? Dva čekany, jo, nejsou. Nejsou ještě. Takže sleduj dál, jak se to vrátí. Teď se musím natočit, protože vypadám pěkně. Jo, chtěl jsem udělat tady pět mimo rap, ale to by asi koukal zase, jakože, jak u všichni, no. Takže nic, že rap nebude. Ne, dneska jsme za slušňáky v pohodě. Zavážíme druhý prut. Možná z toho bude pijut. Jo. Reaguj na rap. Zarepuj tam něco. Teď zavážíme druhý prut. No, pojď tam rým. Já jsem v prdele. Vidíš to? Když máš jako u sebe repéra pořádnýho, tak to prostě nedáš, jo? Nedáš to. Samozřejmě tady nemůžu moc natáčet, protože jsou strašně krásný, mladý, nahatý slečny, jo? Ne, že sem budete jezdit všichni. Tak, a teď tady kalibrujem. Los Machinos. Ty váha těch ryb. Co to ukazuje? Co tam je? To je tu žířovi. Jo, aha. Oho. Ty vole, to je technika normálně. Teď se dívej, jak Pemi spadne do vody, jo? To bude legendární. To se budeme mít, Pemi se koupe ani nechtěl. Nemáš u sebe něco? Mobila třeba nebo něco? Já už jsem se to vyndal. Jo, po jistotu. Takže jen dál, byl tady týpek na pokecání, úplně pohodovej. Který nám tady vlastně ukázal to místo. Zdravíme pana Blažka. Koho? Jo, já myslím toho místo, který tady je. Pana Blažka zdravíme. A zdravíme samozřejmě Jirku, který nám tady ukázal. Takže jsme za to moc hodní. Jak se to řekne? To jsem pepepej, tyjo. Jsme za to vděční, tak vděční. Tyjo, a Pemi si tady zase valí ty koule, které jsou od firmy www.paraznaviaku.cz. Tak, teď jsem to řekl dobře, konečně. Tak a zase zavážíme tady nějaký kar pro scouta. To je normálně dron. To je dron na vodu. Dron na vodu, jo? Podívej se, kdybyste chtěl vidět dron. A jinak děkuju. Zdravím Péťu. Zdravím. Jsem pozadu začátku, no nevadí, tak budu zdravit v půlce. Zdravím. Koho všem zdravíme? Všechny zdravíme. Děkujeme, že to sledujete. Pokud nechceš, nesleduj. Pemi lítá, on tady normálně, on se nezastavil, od ty dvě jsme přijeli. Spocenej, tady jede, normálně jede. A už nám jede to, ona. Jedu bomby. Zdravím Francii, zdravím Českou republiku, Slovensko, co ještě všechno, Anglii, Polsko, no tím by to mělo být všechno vyřešené. Jo, až je to možná tam Švýcarsko, tak zdravím i Švýcarsko teda radši, pro jistotu. A nebo vůbec, já zdravím celou Evropu a je to vyřešený vlastně celý. Tyjo, a jede pryč, a už se nevrátí. Fakt je to vychytávka. No, tak to je jasný, tak bych tam musel skočit do vody a plavat, jo. Ty umíš plavat? Jo. Já ne teda. Ty ne, cože? Tak to jsem potom pojďte. Já akorát plavu. Počkej. Jo, takhle. A plavat ve vodě neumíš? Já dělám bojku na vodě, akorát. Jo, takhle. Kecá, vole. Kecá umí plavat. On by mu to ujelo, tak on se naučí plavat hned moc rychle.
Už mi to ujelo, kámo, na soukromáku jednom. No. A to jsem... To jsem plaval. Fakt jako plaval tam. A plaval, no vidíš to, že umíš plavat. V Žabinci. Musíme počkat, protože tam jo. Plavci jsou. Jasně, dávejte pozor na ostatní lidi. Takže teďka to, zavážíme druhý prut. A už pak už budou videa, jenom jak budeme čekat, jo? Takže budeme čekat a pak uvidíš 6-metrovou rybu. Tak, takže se mějte a já to pak nějak už jenom napojím. Mně to je vlastně úplně jedno. Takže se mějte a vlastně za 0,01 vteřin pokračujeme dál. Už jsem nechtěl nic natáčet, ale musím to ještě natočit. Pepe je chytrý a on totiž brzdí, mi to teď došlo, on tady brzdí tu, sleduj. On tady brzdí, naviják brzdí, aby se mu to napínalo, jo. Že ta loď, nebo dron, budem to říkat dron furt, je tak daleko. Dron na vodu. A on si ho brzdí pěkně v pohodě, že se mu napíná totiž, nevíš, špagát, no, co jsem debil. Jak? Vlasec. A jinak je to struna, ale. Vlasec. Takže vlasec, dobrý, já si z něho dělám dobrý den. Pokud ještě děláš samozřejmě. Struna, no. Sleduj, hele, to je jenom nějak z toho, z NASA, hele. Teď asi na vesmíru. A teď přijel na místo? Jo, teď svítí, to není vidět, to bude v noci. Podívej se na další video, že tady to video už končí, protože už je moc dlouhý. Takže se podívej na příští video, který bude v noci, budeme natáčet tady, když tady bude tma. A uvidíš, jak ten dron svítí, protože já to vidím i já, no mají slepej, to vidím. Vy to asi teďka nevidíte, ale pak to uvidíte. Zváme mluvit zase, tyjo. No, je dobrý. Jo, dobrý. Pojďme ještě pohodě, protože jsem už jsem repoval a pojďme pohodě úplně. On přemýšlel, jestli hodí rým a taky žádný nedá teda. Jo, on teďka nemá čas, se sleduje, nemá, tak pojď, myslím, ne, já mluvím a hele. Hele, ale asi nám bere druhý prů, kam? Cože? Asi nám bere druhý prů. Jo, aha. Tak to jo. Takže tím pádem to nevypínám, bere nám druhý prů. Ty jo, a fakt, že jo? Má to... To fakt ti to bere, kam asi. Takže to nechávám puštěný teda. Myslím, že bude ryba až v noci. Jsme domluvený na noc. Ty jo. Něco tam je u toho. No, něco tam požírá. Takže pokud to zabere, tak se jdu dál. Další video, který bude následně, jak taháme 6 metrovou rybu. Takže nazdar kozel.